Výborně. Informace, tak, aktualizujeme. Asi to bude chtít audio. I když ne, já už ubírám. Ale je to furt moc. Furt moc. Takže to stoupíme tady. Tak, teď by to mělo být akorát. Ježíš, ono je noc. Cože mám za úkol? Dostaň se na Petršajnská kukuřičná pole a ulov dva daňky z Kvrnité. Ty vole. A kde jsou Petršajnská pole? Tady až? To si se mě děláte prdel. Takový kus cesty. Tak to se přesuneme sem. Petršenská, ta umístit na cestný pod a jdeme. Ty krávo, 3 kilometry, no to mě jebne. Schovej tu pušku, vole. Srnec obecný, vábení. Kámo, tam než doběhnu. Tak bude den. Neslyšej mě. Tak tímhle směrem, když poběžím, tak dělám dobře. Thank you.
Daněk skvrnitý. Ty potřebuji zabít, ale o kousek dál. Tvá, abych měl lepší tajka na tu rozhlednu nejdřív. Až dojdu na cestu, tak bych se měl dát doleva. To je. Tam je něco 100 metrů, tak si tam doběhneme. Máme to po cestě. Jo, jasně, tady je ta. Na tu seru. Srnec obecný. To jsem snad ještě nezastřel, tyjo, nebo aspoň nevím, teď jsem tam hodně střílel daňky. Tanci. A slyšel jsem volání lišky do prdele. To jsem taky ještě nezastřelil. Lištičko. Lištičko, pojď, si tě zabiju. Troška někde tady určitě. To jsou ty daňci. Běžím dobře? Jo, výborně.
Třeba bych nějaký dopravní prostředek, protože tohle je hrozný, tyjo. Tak schovej ten dalekohled. Jsem žádnou neviděl, tyjo, liška obecná. Jo, jasně, já to vidím jenom, když si tam posvítím, pod mě ty stopy nevidím, ale když k ním přijdu, tak mi to ukáže, chápu. A tak přijde mi to zbytečný svítit teďka. Si asi budu muset koupit to DLCčko s těma čtyřkolkama, ty vole, tohle to se nedá. To bude přece jenom něčím jiným. Ta liška je někde blízko, ale neuvidím ji. Ne. A kdybych ji viděl, jak ji sejmu. Speberg. Jo, tak tady to asi švihneme takhle doprava. Ta liška je bůh ví, kde je. Jsou nějaký stopy? Ne. To je krásný les. Takový je hodně prostorný. Všude tři prdele stop. No. Světlo teď vytahovat nebudem. To plaší zvířata. Stačí, že tu pobíhám. Teď už je daleko, teď už je není slyšet, ale předtím jsem ji slyšel, když byla blízko.
Tři. Tady potřeba dům v této oblasti. Nebo dům teda stanoviště, no. To je ta mapa veliká teda. Ta mlha, všechno to je úplně super. Taky srnec. Ten je blízko někde. Tohle tamhle je. Nebo ne? Já bych řekl, že jsem ho tam viděl, ale asi ne. Alebo stichu týct. Ty už jsou pryč, už je daleko. Ale byl tam někde. Teď zase bude tyhle oprus vlíz do toho kopce. Už to úplně vidím. Ty vole. Jo, já jdu totiž z blbý strany, tamhle z tý tam vede pěšinka. Do tohohle bych fakt nevylez. Ha. Se mi líbí, když tady takhle prší. Akorát je škoda, že to třeba nevydrží díl. Jo, tudy taky nevylezu. Pak je ta pojebaná pěšinka, ty vole. To bude ještě kus cesty určitě. Ty jo, ani mi o tom nemluv, to je ještě kus. Ale a nebudu mít jednodušší, když si tady jako označím tu pěšinku. Že tamhle. Daňci. Vidím daňky. Jakou jsou vzdálenost? Nějaký pěkný headshot bychom mohli. Už jako nechce se mi tady nahánět daňka teďka. Varovné volání, nečum. Ne. No tak, no tak. Vydejchej se, v klidu. Pohoda.
Ty vole, kam jsi zdrhnul? Jo, jasně, tady se krmněj. Někde musí být krvavá stopa, abych stopal toho správného. Jestli jsem ho vůbec trefil, ty vole. Je. No jasně. Tohle je ta pěšinka a oni mi zdrhli někam do prdele, ale... Nejspíš jsem ho ani netrefil, protože nekrvácí. Tak nic, no. To jsem posral. Tak to zasnem zase. Tady je cestička hezky. Tak teď si můžu přečíst tu zprávu. Sommer would probably want you to harvest at least two fallow deer. I know Gerlinde usually finds a good position by the fields and lures them out. If you have an antler rattler, it'll come in handy. Chrastidlo z paroží. Don't worry, they'll show up eventually. Lure hunting takes a bit of patience, but getting that perfect shot makes it all worth it. To říkáš? Jo. Jo, já už jsem na těch polích do hajzlu. A já bych potřeboval se rozhlídnout na rozhledně, aby mi to tady... Jo, takže vlastně jdu blbě. Počkej, já mám jít... Ale tady kousek doprava by měla být cestička. Ale vzhledem k tomu, že se nic nevidí, jak to švihnu tudy. A tady je! Výborně. To je fakt pěšinka, tyjo. Stejně někdo by musel klejmnout chatu. Dobře. Jo, mnoho nic jinak nejde. Dobrý. Co zase kdo chce, tyjo?
nějaký volání. Úplně úžasně ta grafika tady. Tohle to mám pocit, je to, že je výhled snad přesně na opačnou stranu, až potřebuji. To použít? Nejde. Teda. This is the place you've probably seen on every Hirschfelden postcard. Spreyberg Castle, overlooking the lake at the top of the hill. Yeah, I don't even have to sell it to you. It really is picturesque. No. Hele, tamhle je chatrč. To znamená, že tam se musím dostat. Protože žádná bližší není. Tam se musím dostat a pak tady můžu lovit jak blázen. Jaký barák, nebo co to je, ty vole. Stodola! Doufám, že to tady půjde se skočit, aniž bych se nějak zabil, nebo něco. Ne. Tady bych se zabil. Dělej, poběž. Někudy si to musíme zkrátit, chlapče. Jo, ono to asi moc možností je. Zkrácení nebude, co? Asi jako určitě ne, no. Tady bych se zabil všude, ty vole. Možná. Lékárničku nemám, takže musím do srubu a odpočnout si. Dobře, no, to jsem posral. Ale dobrý je, že jsem se nezabil. No, ale zasní to, vole. O, oh. Srneček. Samotný srneček. Potřebuji daňky skvrnité. Mám tu zabít dva daňky skvrnité. Ten šel někam do hajzlu, do lesa, byl tady sám. Jo, to bylo listí. No nevadí, tady někde určitě bude nějaký, se bude moct udělat nějaký ten. Říkala něco o chrastění z paroží, do prdele. To nemám.
Abych byl upřímný, jak ani nevím, kde to ukradnu. Dělám rámus. Jo, to je školka se stromkama. Srneček. Co zas pěkný, že tady mají takhle jako zasazený, udělaný. Nemůžu ho, ne, nepoškodím ho, když tam takhle probíhám, tak je to dobré. Což se mi zase líbí, že když tady člověk jde, takže po sobě zanechává v trávě to, no. Prostě za ním lehá tráva, když jde. Nechá za sebou cestičku vyšlapanou. Fakt ta grafika tady a promakanost té hry je úplně úžasná. Ale někdo by to čekal, že jo. Si posvítíme, barevný je to hezčí. Ten čas tady ubíhá snad skoro jak v reálu, nebo já nevím, to je fakt. Tam jsou ty větrný mlýny. Wow. Asi to fakt bude někde v Německu, nebo to ano. Tak jsou tady daňci, no. Daňky můžeme víc. Daňky víceméně bychom mohli střílet úplně všechny, srnce spíš moc asi ne. Srnců je škoda. Ale daňci jsou přemnožený. A ničej porosty hodně. Srn je málo. Jo, hele. Teď místama pošlape, ale tady to není vidět zrovna. Tady jako spíš jenom, že procházím, že to rozhrnuju. Jo, ale i to je dobrý, jakože s tím prostě hejbu. Jo, takže tady jsme u vody, tady jsme u jezera. A stanoviště bude taky někde jako u jezera. Lišku jsem ještě nezastřelil. Srneček. Lišku jsem nezastřelil a kaňoura. Ale potkal jsem ho. Prostě. Jo, tak. Tak to běhneme po břehu, skrz vodu asi ne. Hele, tamhle je chatrč. Jo, i ta voda vypadá dobře, prostě všechno, ty je úplně dokonalý. Tak. Jo, jo, jsme tady. No, to jedno, jestli to zmizí nebo nezmizí. Zabereme. Krásný. Se musím pojít na ty vábničky, jestli tady jsou. Nejsou, ale tak ty vole, tak jak se to hráš? Kde to koupit nejde. A vyvolat to nemůžu, protože to DLC. Batoh, obchod. Pušky, pistole, luky. Co musí dělat nějak jinak, ty vole. Nevadí, jdem si odpočnout.
Jo, ono je 23 hodin. No, tak. Do 5 ráno. Nice. Tak, já to tady ukončím. A budu pokračovat pak ve streamu po 10. večer asi.